Milí přátelé, vítám vás z komunitní kaple Salesiánů v Žabovřeskách. Mnozí z vás jste s námi v době karantény prožili zajímavé a hluboké chvíle a především společenství. A mnozí z vás jste také žádali, abychom v tom, co jsme tady zahájili, tedy pravidelnou modlitbu, aspoň nějakým způsobem pokračovali. No a tak jsme se sešli jako komunita a řekli jsme si, že by opravdu byla škoda, kdybychom to úplně celé skončili. A tak vás chci pozvat každé první pondělí v měsíci, počínaje teď pondělím 7. září ve 20 hodin na společnou modlitbu právě sem do kaple skrze YouTubeový kanál Salesiáni Žabovřesky. Chceme s vámi prožívat celý tento školní rok, tedy každé to první pondělí v měsíci až do měsíce června, pomodlit se s vámi modlitbu růžence, pomodlit se také před nejsvětější svátostí, kam můžete přinášet svoje prosby, ale také zabarvit každou tu modlitbu nějakým tématem, protože jak ten rok bude plynout, každý měsíc si ponese svoje téma. Například teď, 7. září, budeme mít mezi sebou ještě Vlastíka Vajďáka, Salesiána, který 2 dny předtím složil své věčné sliby. A tak to téma bude také rozhodnutí se pro Pána Boha. A tak se podívejte na všechny ty termíny, které teď vidíte na svých obrazovkách. Zapište si je prosím do svých kalendářů. No a třeba už teď 7. září ve 20 hodin se právě skrze elektroniku, skrze YouTube, skrze kanál Salesiáni Žabovřesky budu s vámi a s celou naší komunitou těšit na viděnou a na duchovní most.